Ty vole, za 6,5 tisíce sídlo, jaká tady posádka? Posádka je slušná, ta posádka myslím, že něco vydrží asi, abychom tady s někým začali bojovat. A tady můžeme udělat strážní věž, tady můžeme udělat zatím tohle asi ne. Tady bych chtěl asi udělat možná tohle goblinní velký šéf, to stejně nikde jinde neuděláme, že jo, goblinního velkýho šéfa, nebo uděláme? Uděláme, okej. Takže tady uděláme klasický tyhle asi obyč budovy, tohle to dává růst, rychlost doplňování jednotek, anebo prachy a tohle to dává... Jo, to je pohyb, příjmy z nájezdu, pravý pro úspěchu, no, okej. Můžeme sem dát taky tohle, což je co, poslušnost, poskornění, pravděpodobnost objevení podzemních měst Skavenů. To musíme postavit v hlavních městech. Tady můžeme postavit tohle z toho třeba ještě. OK, tak zatím dáme prachy, ať máme nějaký příjmy. A tady můžeme upgradeovat tohle, což je zatím asi zbytečný. Zákazní plížilové, proč ne? A můžeme... No vlastně není zbytečný, já potřebuji odomknout tyhle budovy. Ale můžeme postavit tohle. Trolové by si tady hodili. A pumpovozy. Ty pumpovozy mě přijdou v bitvě, mi přijdou, že jsou strašně marný. Ale pak se kouknu na počet zabitých nepřátel a mají 245, jako nechápu. Ale tak jako budíš. Dobrá, postavíme tohle. Tady vylepšíme tohle, máme zase nějaký peníze a... Mr. Stubby. Hele, Mr. Stubby. Jo, ty už tam nemůžeš nic udělat, co? Mr. Stubby, tady máme nějakýho Carcassonne, ne, máme Carcassonskou ženu. 39 pozitivní výsledek, zranění hrdiny 4%. To je dobrý. Fakt, 4%. Jako fakt. Ty vole, okej. Okay. Nic. Okay. 6 kol ještě. Máme šanci 4%, že se něco stane, a ono se to stane. Jak překvapivé. Ne, Brion, tam jsem jí chtěl postavit něco. Prkínka. Co tady je? Je tady ten růst. OK, tak to tady necháme být. A přístav tam je. Přístav je... Jo, ten je dobrý, ten tomu se generuje přímý růst. OK. Takže tady jsme postavili věci, co jsme chtěli postavit. A myslím, že asi můžeme zaútočit rovnou. Lepší to nebude, máme beranidlo. Tak pojďme na to. To je normálka, no u mě je to velká normálka. Vždycky čím menší šance na nějaký kritický neúspěch, tak tím pravděpodobnější, že se mi to stane, že? Šest. Hele, schválně. Co myslíte, zůstane to stejný? Zůstane to zase 6? Tak to máme první bug asi. To se mi nikdy ještě nestalo před... za... tolik her, aby... Ve 4 z 5 bitvách, nebo kolik jsme to zahráli, bylo, když zkusím štěstí, stejný. Jedna brána nebo dvě brány? Dvě brány. To musí být bug, vypadá to tak. Tahle je hnusná brána, pač když obsadějí tohle, tak to jsou, oni mají takovou nějakou výseč v podstatě, kdy jako v bezpečí jste, myslím, že jenom tady někde v tomhle, s tom úzkým ilumináti, jo, to bude rozbitý. Ve první patch bude při vydání hry, okej. Jsme tady dlouho neměli. Tu jsme tady dlouho neměli. Helejte se,
Já tam možná pošlu prvé troly. No jasně, my tam pošleme prvé troly. Protože ty jsou rychlejší, než ten pitomý, než to pitomý beranidlo. S gromem, ty začnou řezat do té brány. A... OK. Pošleme i střelce. Zatím je rozmístíme takhle jenom. A vás bychom mohli rozmístit takhle, abyste šli na ty hradby asi co? Možná jedna jednotka by mohla jít i sem do toho rohu na tohle stom. A vy ostatní byste mohli jít takhle semhle. Okay. A teď překvapení, jdeme sem. Ne, utočíme normálně napřímo už. Nebudeme zkoušet žádný vopičárny. OK. To by asi šlo. Čelní útok s trolama, výborný nápad. Ale potřebujeme se co nejrychleji dostat. Na hradby, navíc ty to proběhnou rychle. To jsou naše v podstatě nejrychlejší jednotka, takže když už tak už. OK, musím začít ovládat tu hru do prčic. A střelci nahoru. Já se chci v téhle hře kochat. Je krásná, ale člověk to furt musí ovládat. Hrozná nuda. Hroznej voprus. To je ale hrozná pruda. Ještě nemáme vák. Okay. A hezky do zádu. Bacha, za váma jsou goblini. Kochal už po druhé.
Počkej, to byl náš, ty vole. Ty malý zelený, ty jsou naši. Ty malý zelený jsou naši. A jen tak pro pořádek. Akorát tady nikoho nemá, chudák. Si nemá s kým hrát. Tak si půjdeš hrát tady s ním, hle. Co? Ježišmarja, tady máme nějak plno. Ty... Naši trolové... Ne, gobáci, bacha, za váma! Kde máme ježibabu? Kde ježibaba? Tady. Slušte jim. Zbraně, zbroje, všechno. Tak, pojďte sem. Kde jsou ty další, ty jsou tamhle? Už je konec. Už je konec. Pojďme rychle na ně, než nám utečou. No, to asi nestíhneme už. Jej, rozhodné vítězství. Voice. Je to malé a zelené, goblini? Ne, plíseň. Tak jo. To bylo, to jsme měli docela štěstí, že ta jejich armáda vyjela z toho hradu proti nám. To bylo velký štěstí. Takže kdyby tam ty, nebo obě ty armády, kdyby tam obě zůstaly, tak to by bylo trošku, to by byl jiný příběh. Ty armády měly 3300 jednotek, mimochodem, co byly proti nám. A my jsme v tu dobu, kdy jsme byli jako na vrcholu, tak jsme měli 2000 jednotek, 2100. Takže 3300 plus 1100 proti 2100, no, ok. To by asi nebyla tak jednoznačná záležitost. Počet zajaců po bitvě 15%. No. Provincie je naše, nice, Carcassonne zničeno, nice. A jo, tady se hezky doplníme, můžeme někoho naverbovat. Hele, globálně můžeme ty střelce naverbovat. To je hezké. Dva, aby se neřeklo, za jedno kolo. Oni jsou jako dost šajze, jo, upřímně. Oni jsou šajze, ale dají se využít poměrně dobře ve smyslu, že odlákáte nepřítele. Že se právě zapne ten distanční režim a oni si budou jezdit po mapě někde. Mezitím ta nepřátelská jízda se bude snažit nahánět, nebo nepřátelská jízda, prostě dobro, Azraeli. Nějaký jednotky, to už je jedno, koho potřebujete někam uklidit. A nebudou zasahovat do toho hlavního boje, až vyčistíte ten, tu hlavní nepřátelskou sílu s převahou samozřejmě, protože část regimentů se nepřátelé se účastnit nebude. Tak hezky, můžete, a kdybychom se neviděli, dobrý den, dobrý večer, můžete, i dobrou noc. Je zase poslat k vám a dorazit je. Dobrou, draku, dobrou. Jo, no a možná můžeme hodit už nějaký orkčí válečníky, aby jsme úplně nebyli jenom gobáci. Ale jako na gobáky úplně nechci zanevřít. Necháme to zatím takhle. S tím, že já bych docela bral ještě nějakýho trola možná. Ty jsi nám zase vylevloval. Takže ty mi dej... Přemýšlím teďka o tomhle. Smrt z vejšky je vrhače šutrů, katapulty. Teď přemýšlím o něčem ekonomickým teda. Rvoun, banda, orčí stříl. Orčí stříleče. Pěšáky orků. Pro všechny jednotky jezdící bojující zblízka orčí vozy, tažené kanci stády orčích prasat. Okay. Dáme ty pěšáky orků, pač tady bude pak ještě lepší vylepšení. Tak, armáda, ježibaba, to je super, rozhodně zkáza a temnota. To je naše heslo, zkáza a temnota. A vylepšíme to vysávání duší, protože to je čistě poškozující kouzlo. To dává slušný pecky. Tak, dobrá, tady se doplníme, až se doplníme, tady můžeme vylepšit sídlo. Rozhodně, vydáme tady příkaz, ať se nám to tady roste, ať nám to tady
poslouchá. Já bych to tady možná i zboural a zatím to necháme bejt a postavil tam spíš prašule. Tak, tady máme ještě nějakou dalšího toho našeho šéfa skřípala, kterýho můžeme potom teoreticky začít verbovat jednotky, protože dalším cílem bude nejspíš ta Akvitánie. Bordelo, tady Akvitánie, bordelo, tamhle bordelo, co tam je. A jo, dáme kolo a já si jdu odskočit. Jsem za chvilku zpět. Tož jsou zpět. Jestli to máš velké a zelené, tak je něco špatně. Ježíš mankote, my jsme úspěšně splnili cíl kapitoly a získali jsme 2000 a 3000 jako bonus. Grom šťastný. Jop. Ještě jsme vyvinuli novou technologii, příjmy z kořistí po bitvě. Tak to je skvělý, že jsem skončil teďka 1, 2, 3, 4, 5 bitev. OK. Divoši. Orkové se blíží. A není to ta mazaná chátra, která obsadila dobité državy. Trpaslíků. Ale nějací venkovští balíci, kteří se sem zatoulali z jižních pustin. Už je to tak, táhne na nás kočovná horda bojechtivých divochů a mohla by ohrozit tvá vojska. Nejlepší bude aktivně proti té sebrance zasáhnout dřív, než je Morg, nebo možná Gork, přivede přímo do tvé říče. Okay. Byl vytýčen cíl. 4000. Hej! Tady je Aranesa, ne? Tady je Aranesa. Aranesa jsou zpět. Jo, Krisi. Yes. Skivý. A my máme před sebou tu bitvu vlastně. Se tam máme teleportovat, že? Tak, my máme technologii, kterou můžeme vyzkoumat. Technologii za peníze. Peníze si budu šetřit na budovy teďka asi úplně. I když tohle to je sakra dobrý, tyjo. Vezmeme mi tohle, to nám boostne strašně vojska. Chceme bojovat tu bitvu teďka už, tu teleportační, nebo se přesuneme ještě? Se ještě asi přesuneme, hele, co? Máme o jednoho míň teda, jako jednotek, tož o tom. Tady bylo co, tady byla velká bitva, to byla. Ale tady je hrozná nespokojenost. Vezmeme to vrchem. Tady to nebude o moc lepší. A on to moc ani nesnižuje. On to snížil o jedno? What? Bude muset něco dělat s tou nespokojeností. Máme něco proti nespokojenosti, nějaký budovy? Poslušnost plus 4. OK, tohle tady chceme postavit. Jenže tady nic takového nemáme, že? Tady v téhle provincii vlastně, ne, v tomhle baráku máme. Co tady jsou trolové? Šajt. No, jenže tady nemám vodem kumto. Do prkníka, to není dobrý. Nebude to přidávat poslušnost? To bude spíš odebírat poslušnost, okej. Okay. Ach jo. Tak to neuděláme. Dáme si ještě jednoho trola. Já mám chuť ještě na jednoho trola teda. Jo, dáme si ještě jednoho trola. Chceme stavit něco? Asi nemám co. Nemusíme tohle, aby se tam to odemklo, tady můžeme stavit tohle, no nic, jdeme dál. Prej to tady takový nějaký divný s těma lesníma elfama, že oni vám vyhlásí válku. S tím, že budete ve válce třeba 100 kol, nebo 40, 50 kol. A
nikdy proti vám nevyjedou. Tak otázka. Diplomatické vztahy s pokřiveným měsícem plus 10 a diplomatické vztahy s pokřiveným měsícem minus 10. Pokladnice plus 15. Tohle je jedna z věcí, která mě strašně štve na Warhammeru. Nebo možná je to asi Total War obecně. A to je, že vám to vyplivne nějaký takovýhle, nějakou takovou událost. Máte si zvolit plus 10, minus 10. Jaký s nima mám vztah? To tady se nedozvím. A odkliknout schovat to, abych si to odemkl, abych si podíval do diplomacie, jako třeba v Old Worldu, jsme hráli, tak nemůžu. Si musím pamatovat, anebo prostě... Kašlat na to. Peníze jsou lepší. Velení pro orky, rychlost pro gobliny a pro všechny pěšáky orků. To je dobrý, to dáme teďka tohle z toho. Zvětšujeme 10... To jsme udělali a pak tady máme houby. Rychlost doplňování ztrát jednotek. A dáme, podpoříme ještě armádu. Ještě armádu. Tady dáme teda ještě jedno kolo. Tady se nám... Vole, do toho Underlord, co? To jsou věci, Darlene. Či to nějak baví, ne? Kolik to stojí? 600 000. To je drahý jako svinucha, ty další úrovně. A co hraješ? Jaký ten režim? Tady já tady růst nepotřebuju v Brionne, upřímně. Tady už je zajištěn růst přístavem. Ne? Standard? Mě právě bavil víc ten zrychlený. Ten byl dobrý. Tohle jsem potřeboval, že? Tohle jsem potřeboval. Já nemám příjmy na to, abych mohl dělat další armádu. Ajajajajaj. Měj se, Skabone. Čau. Měj se. Těm střelcům bychom mohli... Bitevní kože. Oni mají nový. Co to je? Snížení doby nabíjení. Takže budou střílet vlastně rychleji v podstatě. Okay. Tohle by bylo dobrý, ale potřebuji chov vlků na to. Okay. Tak nic. Tak vylepšíme vás. A ty střelci mají co? Ty mají střelivo. Střelivo není potřeba, si myslím. Ale tohle s to dvěma jednotkám dáme. Tak. Aha, už vím, ty jsi zelený mozek, takzvaný guma. On je plechový mozek. On je spíš do toho středověkýho, ne? Spíš než do něčeho jiného. Nebo do čokoliv jiného. Co chcete? Dohoda o neutečení. Já, proč ne? S váma nemám žádný problém, krysáci. Vy mi nevadíte. Nevím, jak tohle je těžký. Jo, nepřátelská vojska. Obr. Trolové. Střelci. Jezdci. Okej. Vág. On má taky vág. Ale já mám lepší vág. Já mám fialový vág. Okay. To zkusíme, uvidíme. Dostaneme za to pěknou věcičku. Guma až v srpnu září, zatím jenom zelenám. Jo, ty jdeš vlastně na akademii, co? Jdeš na akademii? Nebo? Zahájíme bitvu. Nebo na co to vlastně jdeš? Jo, aha, já jsem čekal, že bude nějaký film. Tak ne. Tak ten zmetek mele humou. Je tady zalezlý a vychloubá se, jak je prej velký.
Blisavý povídačky, ty tě prťavej, koukejte na tvého přiblblou hučku, já si zachce udělat větší než je. Až useknu palici, bude ještě menší, a pak si vemu zpátky svoji sekeru. Chlapi říkaj, že tady kolem viděli nějaký jiný gobáče, musím je mít oči do kořán. Sežrák bude sežranej, na světě jenom jeden král gobáčů. A to jsem já. Jo, vypadá to pěkně, no. Zvlášť jako, když to má fakt jo, počkej, ono se hraje, fakt. Když to má člověk vymaxovaný jako na ultra a všechno, tak tak to je super, no. Tak to vypadá moc pěkně. A jo, počkej. Je to vzduchoplavecké katapulty, okej. Okej, mají pavouka. Mají pavouka. Z začátku akademie a pak univerzita. Takže z tebe bude velitelská guma. Jo, počkej, vlastně, teď já ne... No, fuck. Teď já nerozestavuju jednotky. Jsem na to zapomněl. Vpřed, gobáču. Počkej, kdo jste? Co jste? Koho tam mám? Jo, to jsou orci. Jak to, že jste tady? Jo, vy jste orci. Vás chci sem. Gobáčové budou... Vy si to zapněte, děkuju. Samozřejmě v čele, že... To je jasný, to by jinak nešlo. Tady máme... Jak jste mi to dál rozhodila hro? Už jdete nikam, okej. Okay. To jsou orčí válečníci. Já mám jenom pět, okej. Okay. Tak nic. Orčí válečníci... Vás pravděpodobně necháme zde, uvidíme. Tady je ten obr, to je hnus. A trolíci, to jsou střel... To jsou jezdci z luky, to je docela blbý, páč. Trolové je nesejmou. Cože vy jste za? Vy jste tihle. A vy jste zde. Tak pojďte sem. Ty pojď sem. Ty pojď vedle něho. A to by bylo tak asi vše, přátelé. Jo, má to i dubbing, hele, je to s dubbingem. Tak bacha na parkování před akademií, ať ti nedám parkovačku. Hele, vy jste tady na ocet. Ty nám jdou dozad, ale to bude chvilku trvat, tak snad to ještě... Ne, potřebuji rozestavět. Odhalili skryté nepřátele. Oh shit. Co to je zač? Goblin na pavoucích. OK. Tady mi to bude kazit ten můj rámeček. Tady by mohlo být trošku problém, že oni vystřílejí svoji munici docela jako rychle. Někdo volá na vojáky, že blbě parkuje. Ach jo. Zkuste zaměstnat tyhle ty střelce. Počkej. Vy. Tak. Před. Děkuju. Vy proč jste... Počkej, nedal jsem jim něco proti těm velkým, no tak zkuste zaměstnat. Zkuste zaměstnat toho obra. To bude asi voříšek, ale...
Snad se to povede, na vás dáme tohle a vypalte na ty troly a tě skolte ho, tě zmasakrujeme, tak a vy mi musíte zaútočit na ně a vy se přesunete sem a zaútočíte třeba na ně, děkuji vám a ty se zatím přesouváš, sejmi tohle šmejda malýho hnusnýho. Tak, pojď dál, zajď sem. Dáme bonus našim jednotkám, což jsem udělal velmi blbě, ale to nevadí. Tak. OK, vy sem, vypalte na ně, tyhle to schytávají úplně brutálně. Pošleme tam troly. Zádu to vypadá takhle. Tak, kde máme toho našeho Joudu, ten je tady. Zautočte sem. Střelci. Palte na ně. Palte sem. Tady jsou dva trolové zbytečně, pošlete sem. A ten vůz máme kde, sakra? Tady. To jsou jezdci, to mi je k ničemu. Vy se otočte a zaútočte na ty pitomí šmejdy tamhle. Vy pronásledujete úplně, ale úplně zbytečně. Tyhle už zdrhají naši. A útočte na ně. Naše jednotky odhalily skryté nepřátelé. On tady má taky. Zpět, kopínici. Oni jsou fakt všude v lesích. To je hnus. Zautočte na tohle. Tebe máme už tady. To bychom mohli dát rozhodně sem. Vyběž to sem. Ty pojď sem. Dáme tohle. A idol si ještě necháme. Idol bychom si mohli nechat na Arachnokoka. Ne, Arachnokoka. Na tohle. Jak se jmenuje? Arachnoroka. Okay. Arachnokoka. Jep, kok. Jo, a už zdrhají před nima, nebo zdrhají. Už je kajtujou. V podstatě. Tak, ty se nám schopili, chudáci. Hele, vy střílejte po nich. Vy se otočte, zautočte jim dozad. Vy to tady hoďte hezky doprava a zautočte na toho hnusného obra. Ty nemůžeš nic. Ježi, tyhle ty trolové tady dělají co? Nic. Vy sem. Vy tady jste úplně marný. Jste. Volec. Jo, naháníte. Naháníte jízdu střeleckou. No, to nahánějte, ale to vám je předplatný. Tak. Střelci absolutně k ničemu, jako vždycky. Nebo útočte na ně spíš. Tak. Právě dorazili posily. Naše posily. Samozřejmě, že ne. Přestaňte se roztahovat.